V tomto videu se pokusím přežít 200 dní v Minecraft Hardcoreu. Tohle jsem dokázal udělat ve 100 dnech v Hardcore Minecraftu a jsem velmi zvědavý na to, jak 200 dní budou vypadat. Ale ještě než se do toho pustíme, zde jsou pár věcí, které jsme stihli udělat za prvních 100 dní. Udělal jsem si celý diamantový armor, měl jsem napínavý souboj s Enderdrakem, udělal si všechny netherite věci a porazil Vidra. Také bych si tu chtěl opět určit nějaké věci, které za těchto 200 dní udělám. Jako první věc bych si chtěl udělat největší beacon, jelikož by pak všechno těžení bylo o hodně jednodušší. Za druhé bych chtěl úspěšně zvládnout raid kvůli získání totemu nesmrtelnosti. A za třetí bych chtěl porazit Ocean Monument, jelikož je to věc, které se nejvíc bojím. A když už jsme si všechny věci určili, můžeme začít. Náš příběh začíná přesně na místě, kde naposledy skončil, a to u mě doma. První věc, kterou jsem hned chtěl udělat, tak byla taková, že jsem šel pozorovat moje kravičky. Velice jsem doufal, že se na mě těšili, ale nebylo to tak, jak jsem si myslel. Nakonec se na mě ani nepodívali. A i když moje setkání se zvířátkama bylo velice krásné, tak jsem věděl, že potřebuji už dělat něco potřebného. A to je například rozmnožení vesničenů, jelikož jsem jich měl vážně málo. A k tomu, aby jsme mohli udělat pravou vesničanskou kolonii, tak jsem potřeboval i nějaké místo, tak jsem začal kopat. Chtěl jsem je dát co nejhloubš do mého baráku, jelikož kdybych je udělal venku, tak na ně může kdykoliv zautočit raid a zabít je. Sice to bylo kopání velice nezáživné, ale potřebné. A teď už stačilo udělat jen jediné, a to zde udělat co nejlepší přístupovou cestu a natěžit potřebné suroviny k udělání jejich příbytku. Po nějakém čase jsem zde udělal dostatečně velkou noru, kde se vesničani všichni můžou veselé schovat. A jelikož jsem potřeboval co nejvíce toho barevného dřeva z nedru, tak jsem se zde vrhnul. Nejdříve jsem doletěl do modrého lesa, kde jsem se natěšil co nejvíc logů, a když už jsem jich měl dostatečně hodně, tak jsem doletěl také do červeného lesa, kde jsem se natěšil také určitý počet dřeva. A když už jsem měl vše hotové, tak jsem už konečně tyto bloky mohl využívat ke stavění. A jelikož to byla věc na opravdu dlouhou dobu, tak vám zde hodím timelapsík na 10 vteřin, kde uvidíte, jak jsem 3 hodiny stavěl tento příbytek. Po dodání nejvíc potřebných věcí jsem si uvědomil, že zde taky budou chybět nějaké dveře, jelikož by mi ty vesničani utíkali a nedrželi se zde dole. A tak jsem zde udělal ještě takovou transformační místnost, přes kterou se vesničani určitě nedostanou. Kterou jsem samozřejmě vystužil železnýma dveřma, jelikož přesně se vesničani nedostanou, abych tam dal normální, tak mi opět jednoduše utečou. A tak už stačilo jen celý tento příbytek osvětlit a skoro všechny věci jsem měl hotové, až na udělání postelí. Vesele jsem ostříhal moje kamarádky ovečky, které z toho byly nesmírně nadšený, protože jim bylo už strašně dlouhou dobu vedro. A z vlny jsem udělal postele, které jsem zde následně vyskládal. A tak mi nezbývalo nic jiného, než obestavit východ a celé tyto vesničany dát pryč z jejich nor, aby se vrhli dolů. Ale ne úplně všechno šlo podle plánu, protože když jsem je chtěl dostat dolů, tak se opět vrátili zpátky nahoru a prostě zde nechtěli vlézt. A tak jsem si vlezl před barák s tím, že jsem začal přemýšlet nad tím, jak je dolů dostat a uvědomil jsem si, že musím počkat na noc, jelikož v noci vesničany vždycky spí a vyhledávají si nejbližší postele. A musím vám říct, že toto čekání na noc bylo velice úspěšné, protože přesně jak jsem řekl, tak se stalo. Vesničani byli dole a tak jsem už vesele mohl začít množit. A proto jsem jim hodil dostatečné množství chlebů. A ty vesničani z toho byly nesmírně nadšení. A podívejte, taky se nám zde objevil první vesničánek. Ale jelikož jsem viděl, že v těchto 200 dnech mám za cíl si udělat největší beacon a také chci hodně cestovat, tak jsem si začal udělat farmu na Iron Golemy, Sugarcane a také Creepery. Celá tady ta naše cesta zastavěním začala u právě Iron Golemů, jelikož jsem chtěl ten beacon co nejdříve. Našel jsem si místo, které se nenacházelo daleko od domova a byla zde skoro rovinka. Takže to bylo naprosto ideální k udělání této farmy. Vzal jsem si nějaké dostatečné množství surovin z mých čestek a taky nějaké udělal. A mimo to, že jsem tady to celé místo otorčkoval, aby se zde nespawnovali mobové v noci, tak jsem začal veselé stavět. A tak vám zde hodím první timelapsík s tím, jak jsem tuto Iron Golem farmu stavěl. Abych vám řekl pravdu, tak to není úplně všední Iron Golem farma, protože při ní využívám i nedru a tak vám zde ještě následně ukážu, jak celá tady to farma funguje. Ale poslední věc, kterou jsem zde v Overworldu potřeboval udělat, tak je taková, že jsem zde musel přemístit vesničany. A abych k vám byl kompletně upřímný, tak tato operace trvala strašně dlouho a tak vás zde vítám o 5 dní později. Vesel jsem cestu, při které jsem vesničany za pomocí kolejí do této farmy přepravoval, mohl odkopat a udělal poslední věc a takovou, že jsem zde udělal 2 místa pro zombíky. Zombíky jsem zde přes noc nějak dopravil a pojmenovali, aby se nedespawnuli. A jak si můžete všimnout, přesně tak, jak se zombík jmenuje, tak to prosím udělejte. Budu moc rád za každý odběr a za každou podporu, protože už hypujeme 10k odběratelů. A jestli to uděláme za těchto 200 dní, tak se můžete těšit na speciální speciál za 10 000 odběratelů. Ale teď už zpátky k věci. A viděl jsem, že potřebuji ještě udělat tu druhou část této farmy, a to byla v nedru. Nebyla to věc nějaká extrémně náročná, jediné, co jsem udělal, tak jsem obestavil portál, udělal zde hned u něho díru, do které jsem dal nějaké cedulky, hopry
a také lávu, aby se zde ty Iron Golemové zabíjeli. A když jsem tyto hopry propojil s čestkou, tak celá tato farma byla dostavěná. Teď už stačilo jen u té farmy ávkovat a veselé čekat na Irony. Také jste mi do komentářů u minulého videa psali, že se vám tu vůbec nedru nelíbí, a tak jsem vás vzal za slovo a celý tento nedr jsem se snažil vylepšit, a to tak, že udělám nether level za pomocí kvarcu. Jelikož ten cobblestone, který jsem zde tam dřív měl, se mi vůbec nelíbil. A tak jsem na tom začal pracovat. Také jsem už začal vymýšlet místo, kam dám můj velký beacon. A tak jsem z mojí nory, kde jsem ho předtím měl, ho vystavil nahoru, abych ho viděl a měl ho na očích. Ale nic jiného jsem pro něj zatím nemohl udělat, protože irony ještě nebyly dostatečné k tomu, abych zde ho mohl celý vybudovat. A tak jsem začal stavět moji druhou ze tří farm, kterou si na začátku těchto 200 dní uděláme. A to byla Creeper farma. Vypál jsem si dostatečné množství materiálu a také sebral co nejvíc věcí, které jsem si uložil do shulker boxu, a mohl se skoro vydat na výpravu až na poslední věc, a to byly kočky. Jelikož creepři se koček bojí, a tak jsem to potřeboval dopravit dvě. A musím vám říct, že doprava těchto tyčinek byla velice srandovní. Až na jednu věc, a to takovou, že se zde objevil creeper. Nevěděl jsem, co mám dělat, bál jsem se, že mi odbouchne kočičku, ale bylo až moc pozdě. Ale naštěstí mi moji kočičku nezabil. A tak jsem byl velice šťastný. Po dopravění úplně všeho na místo stavění zde už stačilo jenom upravit terén. A po této věci jsem zde veselé začal stavět. Jak si můžete všimnout, tak celou tady tu stavbu jsem udělal takového mašličkovitého tvaru, kde jsem také vyskládal nějaké koberce, aby se zde nespawnovaly spiderové, dal zde kočky na každou stranu, uprostřed udělal díru a nahoře dal trapdory, jelikož se zde pak nemůžou spawnovat jiný mobové než creepři. A poslední věc, která zde stačila udělat, tak je taková, že jsem udělal zde velice vysokou věž, na které jsem mohl afkovat. A tak jsem to rovnou vyzkoušel, ale musím vám říct, že zde ze zhora byl báječný výhled. Po uplynutí jednoho dne jsem se rychle šel podívat dolů, a to s takovým cílem, že jsem chtěl zjistit, kolik to produkuje dustů. A musím vám říct, moc to nebylo, ale lepší něco než nic. Taky jsem viděl, že jak farmu na creepery, tak farmu na sugarcane bych chtěl mít u sebe, jelikož pak stačí jenom afkovat na jednom místě a obě dvě farmy budou plně funkční. A tak jsem zde musel vykopat tuto velkou horu, protože jsem potřeboval rovný plácek, a zabralo mi to opravdu velký čas, a tak si můžete všimnout v timelapsu, jak dlouho jsem kopal. Po vykopání tohoto velikého kopce jsem už konečně mohl začít stavět. A abych vám řekl pravdu, tato farma nebyla nějak těžká na postavení. Jediné, co bylo těžké, tak získání surovin na vykrafění hodně pistnů a hodně hoprů. Ale to nebyl pro mě žádný problém, jelikož jsem měl funkční Iron Golem farmu, a tak jsem jí zde s úsměvem velice rychle postavil. Po tomto všem už stačilo zde jenom dát sugarcany, obestavit vršek, aby zde náhodou dovnitř nespadl nějaký mob, a farma mohla začít fungovat. A fungovala na takovém způsobu, že kdykoliv před tento observer vyroste tento sugarcane, tak to celý aplikuje celou řadu pistnů, které tyto sugarcany sklidí, a vozík s hoprem, který dole jezdí, to přepraví do čestky. A tak už jsem měl víceméně vše potřebné hotové, teď už stačilo jenom celé toto území zkrášlit. A tak jsem trošku vylepšil můj noru, kde se zabíjeli creeperové, a upravil co nejvíc do přírody na terén, který jsem zde uměle vytvořil. A to samozřejmě celé otorčko, jelikož se zde už pak nemohli vzpomínat jediný mobové, a tak jsem byl v bezpečí. A také už cítíte, že by to chtělo nějakou pořádnou akci a nějaké pořádné dobrodružství. A tak jsem rád, že se koukáte, protože teďka plánujeme splnit náš první úkol za těchto 200 dní, a to takový, že přežijeme raid. A proto, aby jsme takový raid mohli vyvolat, tak jsem musel zabít co nejvíce těchto otravných zabíječů villagerů. A zabil jsem jich tak hodně, že jsem dokonce měl i efekt Bad Omen 5. A tak mě čekal ten nejtěžší raid. Také jsem je trošku podcenil, jelikož mě malém zabili. Ale naštěstí jsem vše veselé zvládnul, a tak jsem se jenom podíval do česky, kterou v této pevnosti měli, ve které nebylo vůbec nic, a mohl se vrhnout domů. Ale hned při příletu ten raid už začal útočit. Viděl jsem, že to bude velice náročné, protože sice mám nejlepší věci, které na sobě můžu mít, ale je to hardcore, a tak vám tyto mobové ubírají o hodně větší damage jak v normálním Minecraftu. První útok jsem přežil úplně s přehledem, ale v druhém se na mě vyvalil tento buvol, který mi dal na jeden hit skoro půlku srdíček, a tak mě velice vystrašil, a já jsem začal utíkat. A při dohýlování a dojezení jsem se k němu vrátil a zabil ho na dálku, protože na blízko jsem proti němu neměl nejmenší šanci. Taky, jelikož moje osada už je velice velká, tak jsem nikdy nemohl najít, odkud nebo z jaké strany tento raid útočí, a tak jsem musel si vždy nasadit elitru a tuto výpravu najít. Kolo 3 a 4 jsem vesel zvládnul, ale teď už mi čekalo kolo 5. A tak se na mě vynořilo asi milion těchto pillagerů se sekýrkami, kterými ubírali nesmírný damage. A já jsem začal panikařit. Ale naštěstí jsem toto kolo ještě s přehledem zvládnul a získal nějaké potřebné emeraldy, které jsem pak mohl využít k tradování s vesinčanama. První kolo se zde objevil první slabší evoker, který naštěstí nevyvolal jediného andělíčka, a tak jsem vesele mohl sebrat můj první totem of Undying, což mě trošku uklidnilo. Ale věděl jsem, že i s ním jsem ve velkém nebezpečí, a musím se naplno soustředit, abych tento útok zvládnul. A tak se můžeme pustit do posledních dvou kol. Jste připraveni? Já jo, tak jdeme na to.
Jelikož z předchozích útoků jsem byl zkušený v souboji s tady tímto bůvolem, tak jsem ho veselé na dálku skonal. Ale to nebyl ten největší problém. Problém byl takový, že se spawnulo opravdu velké množství mobů a také nějaké evokeři, který na mě začali poštvávat anílíčky. A tak jsem celou tuto armádu vyhnal z místa, kde byli úplně všichni a jeden po jednoho je zabil. Po úspěšném zabití této party jsem se vrhnul k partě druhé, kde byli tyto dva vyvolávači. Tak jsem se je snažil nějak zabít, ale oni jako samotní nebyli takový problém. Ale problém byl takový, že na mě vyslali tady tyto šmouly, kteří mi dělali velké potíže a málem jsem kvůli nim umřel. Ale naštěstí jsem všechny tyto kola překonal a tak mi stačilo najít jenom posledního pillagera a celý tento raid byl skonán. Měl jsem z toho opravdu velikou radost a také jsem viděl, že už jsem konečně první úkol ze tří zvládnul. A tak jsem běžel ve k mým vesničenům a šel si prohlídnout věci nebo slevy, které mi nabízejí. Ale bohužel, všechny vesničení, které zde byly rozmnožení, tak ještě neměly žádnou roli a tak se to na ně nestahovalo. A tak jsem si řekl, že už by to chtěl konečně získat ten silk touch, který jsem do této chvíli nezískal a s vesničanama ho vytradil. Tak mi zbývalo už jenom jediné, vycraftit si anvilku a získat co největší počet levelů, abych si ho mohl dát na můj skvělý krumpáč s F4 a Unbreaking 3. A celá tato věc byla vykonána. Po chvíli rozmýšlení při tom, když jsem si dělal potřebné zásoby jídla, tak jsem si řekl, že chci udělat nether portál u místa, kde se nachází můj portál do endu a propojit ho s mým portálem skrz nether travel z kvarců. A tak jsem se vrhnul na místo, kde se portál nachází a udělal u něho druhý portál. A všiml jsem si, že se v nedru nacházím celkem nedaleko mého domova. Ale při ničení tunelu a stavění podlahy z kvarců jsem se dostal do velikých potíží. Jelikož jsem na sobě neměl žádné zlaté vybavení, tak se na mě spustila tato veliká armáda piglinů. A tady můžete slyšet moji reakci. Ticho. Hej, no, pozor, rodičko. Ticho. What? Easy. Ano, jak si můžete všimnout, tak z toho, že jsem to přežil a nemusel využít jediný totem of Undying, měl velikou radost. A tak mi nezbývalo nic jiného, než tyto dva portály okamžitě rychle propojit, udělat zde velký most nad tímto lávovým jezerem a celkově toto okolí poupravit. Ale při tomto upravování mě také šikanovali tito prasáci. A tak jsem furt musel mít oči na šťopkách a být obezřetný, abych neumřel. Ale když jsem toto všechno dodělal, tak jsem se vrhnul domů a byl jsem velice rád, že jsem tuto výpravu přežil. A jelikož můj tep byl velmi vysoký, tak jsem se potřeboval odpočinout. A to tak, že jsem si udělal místo pod mojí Iron Golem farmou, kde jsem se obestavěl a avkoval po nějaký čas dnů, abych získal co největší počet ironů a celý můj největší beacon mohl dodělat. Ale jen samotné avkování této farmy nestačilo, tak jsem se ještě vrhnul do dolů, kde jsem také těžil nějaké iron ory, abych toho železa měl co nejvíc. A tak jsem si udělal všechny potřebné bloky a myslel jsem si, že tento beacon už mám hotový. A když jsem ho chtěl aplikovat, tak mi to ukázalo, že tam něco nehraje. A tak po chvíli zkoumání jsem si uvědomil, že zde vlastně mám i lapis bloky, které nemůžete do beaconu dát, a tak jsem byl velice smutný a musel je vykopat. A musel jsem ještě chvíli počkat a avkovat u této farmy. Ale naštěstí po nějakém čase se zde nastradilo potřebné množství ironů v nedru a celý tento objekt mohl dostavět. Ale hned když jsem si aplikoval haste 2, tak jsem ji musel jít vyzkoušet a musel jsem říct, že to těží vážně rychle. A abych vám to k něčemu přirovnal, tak je to něco takového, jako když s F4 těžíte nether reky. A protože jsem ještě nebyl dostatečně vyklidněný po malém úmrtí v nedru, tak jsem si řekl, že zde udělám velikou placku, na které v budoucnosti postojím hrad. Protože každé království musí mít nějakou svoji dominantu a nějaké velké bydlení. Musím říct, že to trvalo opravdu dlouho a bylo to velice repetitivní. A tak vám zde aspoň poprosím v to, ať zde dáte like, protože každý like se hodí a čím víc lajků tady bude, tím více toto video bude doporučovat a tím dřív dáme 10 000 odběratelů. Po dodělání místa, kde jsem v budoucnosti mohl začít dělat hrad, tak jsem ještě dodělal nějaké úkoly v nedru, abych se zde už nemusel v těchto 200 dní objevit. A to takové, že jsem udělal tunely na všechny 4 strany, abych kdybych cokoliv chtěl dělat v nedru, tak jsem mohl kamkoliv, kdykoliv jednoduše dostat. A poslední věc, kterou jsem zde udělal, tak byla taková, že jsem zde vykopal tento ošklivý most z cobblestoneu, jelikož se zde opravdu nehodil. A tak už jsem mohl jenom vrhnout ke mně domů, a to s cílem takovým, že jsem potřeboval co nejvíce materiálů na stavění hradu. A tak jsem si vzal můj silk touch krumpáč a začal těžit díru do pekel. A taky jste si všimli, že už zde nějakou dobu nebyla nějaká pořádná akce a chcete ji zažít? Tak jdeme na to. Viděl jsem, že chci dodělat všechny achievementy v endu. A to byly takové, že jsem musel sebrat dračí vajíčko a po druhé vyvolat draka. A tak jsem si vycraftil 4 nether krystaly, které právě potřebujete pro znovu zrození tohoto velkého a největšího bose. A moc dobře jsem si uvědomoval, že tato cesta může být moje poslední. A tak jsem se rozloučil s každým vesničanem zvlášť a řekl jim, ať se mají dobře. A potom, co jsem toto udělal, tak jsem už mohl jenom skočit do end portálu a vrhnout se na samotnou akci. Ale ještě než všechno začalo, tak jsem ještě vykopal toto vejčko, jako jsem chtěl splnit jeden ze dvou achievementů, které mi zde zbývaly. A po udělání této věci jsem zde položil poslední end krystal. A tak zde začala tato majestátní show, při které se znovu zrodí drak.
A jdeme na to. Jelikož jsem už v Survival strávil několik desítek hodin zabíjením fantomů, tak mi nedělal vůbec problém sejmout všechny endkrystaly a cítil jsem se jako nějaký Legolas. Myslel jsem si, že to bude procházka růžovým sadem, jelikož tento drak se ani nebránil při tom, když jsem ho hitoval mečem a hitoval jsem ho opravdu dlouho. Když z ničeho nic mě vyhodil a já jsem u sebe neměl jak kbelík, tak elytru. Když mi z ničeho nic napadlo, že se u mě v inventáři nachází elytra, a tak jsem při pádu dolů si ji rychle nasadil a asi dva bloky nad zemí celý tento výhod zachránil a tak jsem neumřel. Musím vám být upřímný, tento save byl naprosto epic a vůbec jsem nevěděl, jak jsem to přežil a byl jsem z toho nesmírně šťastný. Ale to k takovýmhle věcem patří. Po zvládnutí této obtížné situace jsem už viděl, že už nic nezastaví od toho, tohoto draka zabít. A tak jsem se jenom veselé mohl koukat na to, jak tento drak umírá. Sice těch expíků už nebylo tak hodně jako při zabití prvního draka, ale úkol byl splněný a tak jsem se mohl vrnout zpátky domů. A nebo vlastně ne tak rychle. Když už jsem byl tady, tak jsem to využil k tomu, že jsem si získal co největší počet Shulker boxů, abych si toho ke mně do inventáře mohl schovat co nejvíc. Ale jak říkám, to byla opravdu poslední věc a už jsem byl doma. Zde jsem začal těšit co největší množství dřeva, abych při stavě hradu měl co největší množství surovin a nemusel u této stavby odcházet, abyste všechno viděli krásně při play modu. Také jsem všechny Shulkery, které jsem získal v endu, obarvil, abych viděl, co se v každém Shulkeru nachází. A když už jsem měl všechny suroviny získané a připravené, tak jsem si vlastně uvědomil, že ještě za těchto 200 dní musím splnit třetí úkol. A to byl takový, že musím dobít Ocean Monument. A jelikož jsem neměl jídlo, tak to byla poslední věc, kterou jsem zde doma udělal. A musím vám říct, že toto sklízení obilí bylo nesmírně uspokojící a moc jsem si ho užil. Tak vám zde asi na 5 vteřin hodím nejlepší, jak jsem toto celé sklidil. Získal jsem opravdu velké množství obilí, ze kterého jsem následně udělal chleby a viděl jsem, že na následujících 500 dní mám o jídlo vystaráno. A tak jsem ještě získal poslední věc a to takovou, že jsem si do kýblíku napustil mlíko, které působí tak, že když si ho vypijete, tak na sobě nebudete mít žádné efekty, aspoň na nějakou dobu, což se mi velice hodilo při vstupu do Ocean Monumentu. Také jsem si udělal poslední poušny a to byly poušny takové, abyste lépe v noci viděli a abyste mohli dýchat pod vodou a mohl se vydat na moji cestu při hledání tohoto posledního bose. A po nějaké době jsem konečně tento objekt našel. A tak zde může začít náš další souboj. Hned při příletu na mě zapůsobil efekt Mining Fatigue, který způsoboval to, že jsem nemohl těšit žádné bloky. Ale to mi víceméně nevadilo, jelikož jsem měl u sebe kyblíky s mlékem, a tak jsem tento efekt mohl veselé ignorovat. Jediný problém byl takový, že jsem neměl dostatečné množství kyslíku a neměl jsem ani žádnou vyenchantovanou helmu, abych lépe mohl dýchat pod vodou. A tak jsem to musel vyřešit za pomocí dveří. A po nějakém čase klíčkování jsem se konečně obesavil dveřma, abych mohl dýchat a vypil tento kyblík s mlíkem. A tak jsem se prokopal přímo k prvnímu ze tří Elder Guardianům. Velice jsem se ho bál, protože nevím proč, ale jak v reálu, tak v Minecraftu se velice bojím podvodních příšer. Ale po nějakém čase jsem ho zdolal. A také jsem si uvědomil, že jsem si ještě nevypil moje poušně. A tak jsem celou tuto věc napravil. Po pár minutách hledání jsem také našel druhého guardiana, kterého jsem také zabil. A tak už mi zbýval jenom jeden, kterého jsem ani za nic nemohl najít. A strávil jsem zde asi dva dny, při kterých jsem ho prostě nenašel. Když najednou z ničeho nic ve slepé, zapomenuté uličce se na mě vynořil. A při jeho zabití jsem věděl, že už zde v tomto monumentu mi nic nepřekáží, tak jsem se vypil kyblík s vodou a veselé si mohl vytěžit dvě věci nebo dva poklady, které se zde nachází. A první věc je taková, že se zde nachází 8 zlatých bloků a druhá věc je taková, že se zde nachází skladiště spanžů, které můžete využít k vysychání vody. A můžete mi napsat dolů do komentářů, jestli chcete, abych celý tento Ocean Monument zbavil vody a mohl zde udělat takový majestátní pomník. A při příletu domů jsem si řekl, že naše království už začíná být opravdu obrovské. Ale jediné, co tomu chybí, tak je samotný hrad. A tak jsem na tomto celém projektu začal vesele pracovat. Vypráznil jsem si a vzal si do inventáře co nejvíce potřebných věcí, abych se už nemusel vracet domů. A zprvu začal stavět takový veliký plot, který měl sloužit k tomu, aby ohradil místo, kde se můj hrad bude nacházet. A když už jsem vše toto vesele splnil, tak jsem mohl začít stavět. Základy byly opravdu velké, ale byly důležité, jelikož se o to pak odvíjela celá budoucí stavba. Tak si zde můžete všimnout krátkého časozběru, ve kterém vidíte, jak jsem celé tyto základy postavil. A po dodání základů jsem začal stavět první dvě věže u vchodu.
Řekl bych, že se tato část hradu mi velice povedla. A věděl jsem, že se nesmím nechat uchláchule, tak jsem začal pracovat. A tak jsem celou tuto jámu zastavil, aby mi nepřekážela a já zde do ní nemohl jednoduše spadnout. Také jsem zde udělal nějaké venkovní a externí úpravy. Protože detaily z této stavby udělají dílo mistrovské. A tak jsem si hodně vyhrál schodem, protože to je věc, která na vás udělá první dojem při vstupu do hradu a první dojem je vždy nejdůležitější. A když jsem měl toto vše hotové, tak jsem se vrhnul na dlouhou výpravu. A možná si můžete ptát, proč jsi na výpravu? A já vám zde řeknu jednoduchou odpověď. A to je taková, že jsem chtěl získat dva tridenty a také najít Badlands biome, ve kterém jsem chtěl najít takové hnědé terakota bloky, které jsem zde veselé přinesl. Ale jak jistě víte, tak tento Badlands biome se nachází velice zřídka a je velice vzácný. Ale jsem 10 dní jenom hledal tento biom. Ale při této cestě jsem si všiml, že se nedaleko nachází další Ocean Monument. A také jsem viděl, že blízko něho se spouní takový ty drowned zombíci, neboli potopení zombíci, který mají nějakou šanci, že budou mít u sebe elitru a ta vám následně padne. A hned z prvních dvou zombíků, ano, vyměl jsem velké štěstí a jsem za to nesmírně rád, mi tyto tridenty padly. A hned jsem je musel vyzkoušet. Ale nesměl jsem se nechat uchláchkolit, tak jsem se vydal na další cestu. Ale konečně jsem po dalších 5 dnech tento Badlands biom našel. Byl jsem z toho nesmírně nadšený, protože když něco hledáte dlouho, pak to najdete, tak vám to na té radosti akorát přidá. A tak jsem se vytěžil co největší množství bloků a všechno to uložil do shulker boxu, abych toho měl vážně co nejvíce a nemusel se zde dlouhou dobu vracet, jelikož toto místo se nacházelo 11 000 bloků od mojí pevnosti. A po vytěžení dostatku bloků jsem si to všechno uložil do shulker boxu a mohl se vrhnout domů. A při příletu jsem si všimnul, že tento hrad začíná vypadat opravdu majestátně. Také jsem při cestě narazil na tyto lesní plody, které jsem si vzal a doma je vysadil. Také jsem okamžitě musel vyzkoušet můj trident, a tak jsem si všechny věci uspořádal do těchto barevných shulker boxů a oba dva tyto trojzubce co nejvíce vyenchantil. Jeden se mi vracel a druhý se měl do vody, abych mohl vždy vylítávat bez použití raketek nesmírně vysoko. A musím vám říct, že to byla nesmírná sranda si s ním hrát ve vodě. A také si můžete všimnout, jak vysoko mě to vyhodí, když to hodím dobře. Zkrátka je to naprosto skvělé. A tak mi už zbývala jenom poslední věc, a to taková, že jsem chtěl dostavit tento hrad a udělat toto království co nejvíce krásné. A tak jsem se vrhnul do stavby této veliké věže. A jelikož už jsem měl i tyto terakota bloky, tak mě zde nezbývalo nic jiného, než celou tuto věž dostavět. A po dojání všech těchto věcí už byl den 198. A tak jsem viděl, že není času na zbyt a začal jsem dělat terénní úpravy, které se vždy hodí a jsou vždy potřebné. Tak jsem zde všude zastavil hlínou díry, co nejlépe jsem upravil interiér tohoto hradu a viděl jsem, že už nic víc za těchto 200 dní na tomto projektu nestihnu. A tak se můžete těšit na 300 dní, kde tento hrad dostavíme. A přitom, jak jsem vám to chtěl ukázat, že už mám vše dostavěné, tak jsem také vyhodil trident, kde jsem čistou náhodou trefil nějaké zvíře, tak jsem si splnil achievement. Ano, asi větší náhodu v Minecraftu jsem asi ještě nezažil. Také jsem co nejvíce zkrášlil přírodu okolo mých staveb. A to tak, že jsem zde všude vysázel co nejvíce trávy a také zde občas dal nějaké listy. Jelikož to celé toto území tak jako hezky obskrášlí a nevypadá to tak normálně jako okolo. A víte, že už tady asi nikdo bydlí. A také jsem zde úplně všechno opět otorčkoval. A musím vám říct, že se mi to zde velmi začínalo líbit a byl jsem na to velice pyšný. Den 199. jsem ještě dodělal nějaké poslední úpravy před hradem, aby to nevypadalo jen tak a měl nějaké krásné nádvoří. A to například tak, že jsem zde vysázel stromy a udělal zde nějakou přístupovou cestu s lampama. Ale to už bylo všechno, co jsem ve dní 199 chtěl udělat, a tak jsem se vesele vrhnul domů s tím, že se vyspím, aby na mě v noci nelítali fantomové. A když jsem vyšel, tak byl den 200. Vesele jsem se prolít na celou mou osadou a podíval se na všechno, co jsem za těchto 200 dní postavil. A to byl tento krásný hrad, farma na creepery, na sugarcany a také na iron golemy. Myslím si, že jsem to udělal opravdu hodně, ale ještě víc je toho před námi. A tak se můžete těšit na 300 dní z Minecraft Hardcore. Také budu moc rád za každý like, odběr, zvoneček a sdílení, protože už fakt si těch 10 000 odběratelů pojďte lidi nahypovat a jestli to dáme, tak budu nejvíc šťastný. Také za těchto 200 dní se toho dá zvládnout o hodně víc. A tak se můžete těšit ještě na jedno videjko, kdy jsem s Endu udělal Overworld. A tak se máte opravdu na co těšit. A jak říkám, to už by bylo opravdu všechno k těmto 200 dnům. Mějte se krásně, ještě jednou děkuji, že jste dokoukali až sem a ahoj.